si musím jít a nech mě bejt. Já zvedám těžký váhy, píšu si svůj příběh o splněném přání. A že tě neberu vůbec vážně, neber si to osobně. Kolem sebe mám jen lidi, kteří to mají podobně. Nech mě bejt, já zvedám těžký váhy, píšu si svůj Série FIFA 11 a chtěl bych si vyhrát dneska takovej souboj titánů a to by bylo Real Madrid versus FC Barcelona, takže nějak bych to zkusil nějak to a ty vole, tohle byla docela šutná pecka, ale no, prostě si nějak venuju a za chvíli jsem si to zánul, takže prostě to je Dčko, to je žirafka. To je centro, až to je do běhu, jasné, a mezerník je střela, jasné, tak. Stop, zápa, no, já Madrid, no, proti Barcelona, pokra. Tak. A jdeme na to. Hola, Rony. Ronaldo, Rony! Pěkný zadní, Vítám vás při sledování dnešního utkání. Z komentátorského stanoviště vás vítá Jaromír Bosák. Na komentování přenosu se bude podílet i Petr Svěcený. Dobrý den, zdravím vás i já a přeji příjemnou zábavu. Jenom hráče soupeře našel svůj přihrávku Kaká. Xavi Alonso, dává to do běhu Hingránovi, dává gol! Jo, je to tam! Yes! Tohle byl, dámy a pánové, gol, jak vyšíte, pěkně to tam dělal, to jo, pěkně, paráda. Takže je to 1-0, Real Madrid. Další šanci David Villa. Ne. Dobrý. S útočníkem a vyplatilo se to. Byl tam v první okamžik a soustředil se jenom na míč. Tak, já myslím, že tam to jeho pas zachytila obrana. Kaká. Kaká. Pěkný míč. Kaká, centruje na Ronaldo. Protože tohle pro něj nebylo žádné nebezpečí. Měl chvilku počkat, až bude míč v lepší pozici. Jeho lob se snesl přímo k nohám spoluhráče. Rozhodčí dává výhodu volného přímého kopu. Může mluvit o štěstí, protože rozhodčí se uchýlil pouze k důrazné domluvě. Já být v jeho kůži, tak už sudího dál neprovokuju. Ne. Za jedna, zpracování míče, nedostatečně. Xavi, arbitr nakonec neodpískal, hra stále pokračuje. Skvěle teď ponechal výhodu. Napadat. Via. Iniesta. Carvalho. Výborná práce, Kaká! Kaká! Výtečný obranný zákrok, kde by jeho přihrávka by šla na úplně volného hráče. Messi.
Pojďme celo. Pěkně. Cristiano Ronaldo, pojď. Nevyspytatelný Ronaldo. Vyrazil, ale Kota. Bol nemá pod kontrolou. Výborně zachytil míč. Taká. Dobrá střela. Kota. Výčip utíká, dostává ho soupeř. Já. Xavi. Donutil obránce ke kiksu. Dostává se do příležitosti, posílá míč mimo branku a na vyrovnání si budou muset počkat. Jestli se tedy vyrovnání vůbec dočkají. Xavi Alonso. Sakra, Xavi. Nenajde cíl. Já. Počínali si úspěšně, ale míč nedokázali utržet. Pěkně. Gejdena. Higián. Higián. Hned jeho první střela končí v síti. No a evidentně to zkouší znovu. Pepe. Posouvá hru o kousek dál. A chce selhat. Ne, co to bylo? A šel ho pěkným pasem. Sakra, ne. Pěkně. Cristiano Ronaldo. Je tady někdo. Ne, co to bylo? Já se neviděl tam nic. Obránce si krval nebezpečnou přihrávku do jasné gólové příležitosti. Iniesta. Ne. Výborně mu přihrál. Dobré střela, zrovna snad se jim nepodařilo. Nepodařilo, ale jenom o kousíček. Nevyspytatelný Ronaldo. Tak tu odebral mu míč ve vlastní vápně. Přihrávku zachytil bránící hráč. Napíří se možnost centrovat. Tak to byl rychlý konec akce. Míč má pod kontrolou obránce. Kvalitní přihrávka. Jan, gol! Hugian dává další gol! A je to 2-0, dámy a pánové, tak tohle je neuvěřitelný, koukejte na to, takhle jo, paráda, 43 minuta a Real vede nad Barcelonou 2-0. Iniesta. Xavi. A to. Nabízí se mu spoluhráč. Ne. Dobře, ne. Barcelona dává gól. Barcelona dává gól a Pedro si užívá první gól. Konec. Takže já to odpálím. Takový konec prvního poločasu. Od začátku věděl, že to je špatně. Díče ve hře, začal nám druhý poločas. Pěkně. Kdyby nenaskočil, tak by zřejmě skončil v kotrmelcích. Slušná přihrávka. Ne, chyba. Xavi. Naprosto čistý zkus. Pepe. Kaká. Cristiano. Ronaldo. Zajtěn střela. Co chybělo. Nevím, jestli ho pochválit. Všechno bylo v pořádku, jenomže... Xavi Alonso. Cristiano Ronaldo. Pojď, Rony. Pojď. Solím ho tam. Šance. Míč letí na roh. Brankář je dobrý, takže s tímhle se dneska poradil, ale... Vyhán on to centruje. Vyhán, to dá.
Mimo, dílí, je vidět, že se na zahrávání rohů pečlivě připravují. Messi. Lionel Messi si s obráncem poradil. Je. Xavi Alonso. Je. Cristiano Ronaldo. Pěkně si obehrá. Škoda takové ztráty, protože zákrok to byl jinak skvělý. Ne, to... Dobře. Dobrý. Hugian. Messi už má v zápase dvě branky, ale... Tato střela mu k hat-triku nepomůže. Tato střela ne, ale třeba přijde další a ta bude úspěšná. Kaká. Ne. Hugian. Do samostatného úniku. Takové šance by se měli dávat. Bez debat, s dvoubrankovým náskokem by se jim dohrávalo v mnohem větším klidu. V jejich situaci se musí o něco pokusit a poslat na hřiště čerstvého hráče je dobrá varianta. Ne, tak to neudělali dobře a logicky přicházejí o míč. Tak, pěkně. Pepe. Toto. Xavi vystihl přihrávku. Vyjám přelstil obránce. Ne. Dobře. Se mu pod nohy. Skvělé načasování a čistý zákrok v jeho podání. Ronaldo. Ronaldo dává ho Higiánovi. Higián si běží sám na branku. Higián dává to! Je to tam! Výborný střel! Je! Paráda! Je to pro něj skvělý okamžik, právě zaznamenal hat-trick. Dnes hraje opravdu skvěle, nejenže se celý zápas dostává do šancí, ale také je proměňuje. Trenér se konečně rozhodl provést první střídání v zápase. Bude doufat, že český hráč nabídne svému týmu nové ofenzivní varianty. Nevím, nechám vypnout, ale... Líbem si, řekl Lovíč. Ezreal, běž, Ezreal. Iniesta. V posledních minutách do útoku zapojují větší počet hráčů a na tempu zápasu je to i hned poznat. Je to jasné, nechtějí dnes za žádnou cenu prohrát. Podařilo se mu odcentrovat. Ne. Nevyspytatelný Ronaldo. Pěkně Ronaldo. Ronaldo si vokází pěkně. Míč vybojoval obránce Iniesta. A Vidal. Při hrávce se do cesty postavil bránící hráč. Xavi. Bezchybná přihrávka. Centr letí do šestnáctky. Proti centrovanému míči startuje golman. Domácí příznivci se baví báječně. Ne. Myslím si, že sutí na čáře neměl pravdu. Škoda, protože se rodila zajímavá situace. Taktická změna je rozhodně na místě. Pokračujícím druhém poločase už není nad čekat. Jedna přesta přihrávka za druhou. Dnes jsou opravdu bezkonkurenční. Ano, dnes se jim obzvláště daří. Já. Iniesta. Jenom do tyče. Výborná práce, Kaká. Další vítězný souboj v jeho podání. Golman vybíhá a ty sebral centr. Kaká nepřihrál přesně, míč pro soupeře. Adriano. Tenhle míč spoluhráče nenajde. Iniesta. Adriano. Fantastická šance. Balón přešel brankovou čáru, bude se kopat od branky. Cristiano Ronaldo. Do 16 se snáší centr. Tak nic. Střelu z Ronaldo skutečí pro mě a navíc ji udržel. Dobře, Ronaldo.
čeká, že by náznak šance. Vítán, díky nám! No tak, ale jestli to vůbec offside byl, tak nesmírně těsný. Právě zazněl závěrečný hvist. Utkání končí 3-1. Končí zápas, po kterém zavládne běh táboře veliká spokojenost. Tak to určitě, Míro. Podobné zápasy bývají hodně vyhecované. Dnes se jim však povedlo udržet nervy na úzdě a